vás srdečně zdravím a vítám vás u sirického kompasu na měsíc. Březen. Je to možný. Já jsem točil video, podcast duchovní, pokud jste ho viděli. Myslím, že součástí všeho obsahu věšteckého. Pokud jste ho viděli, tak víte, že jsem v něm hovořil o šamanském zvířeti. A mně přišlo, že mám šamanské karty a že na měsíc březen tady vytáhnu šamanské zvíře. Říkám si, jestli nevytáhnout šamanské zvíře pro každé znamení. Jestli to mám udělat tak, anebo jedno souhrné. Co myslíš, radnější? Představuji si, kolik je to práce. Ne, přijde mi, že vytáhnu pro každé znamení. Tak, pro každý znamení, takže teď si dám ty šamanské karty stranou a myslel jsem si, že je využiju k úvodu, tak asi ne. A já k úvodu vyberu barvu. Tak, barvu. Mám tady tajemný jazyk barev, nebo jak se ty karty jmenují. A vytáhnu jednu. Uvidíte, co jsem tahal za karty na měsíc pro všechny odběratele. A jiné, co jsem točil už na březen nebo na únor, asi na únor. Takže dobrý. Vypadá nám tady karta hnědé. Hnědá, která říká, co to říká? Uzemně se. Ne. Uzákon své hranice, nebo založ své hranice. To je zajímavý, protože tady je kytičko, která roste z hlíny. Já jsem si teď koupil bazálku a omočil jsem ji během 2 dnů. Další pokus o vytvoření si domácí zahrádky. Já nevím, asi to tak nefunguje. Když si člověk dneska koupí bazálku, asi ji musí jen spotřebovat. Asi nejsou na nějaký domácí pěstování, asi by si člověk musel vypěstovat sám. Ale teď si tak říkám, když jsem se zasekl toho pěstování, že to asi nějaký význam bude mít. Já tady třeba koukám na svůj tchýnin jazyk, jo, mám ho tady, ten tomu se vede báječně. Pokud někdo neumí pěstovat cokoliv, tak tchýnin jazyk tento jistí. Já se o něj vůbec nestarám a tak krásně prospívá. Já vlastně miluju plevel, když se to tak vezme. Ten prostě si žije vlastním životem. Jo, pak když je někdo zahradník a umí to, tak je to pěkný, že jo? Když si udělá tu zahradu, no jo, ale já něco píchnu do stínu, má to být na slunci, něco píchnu do sucha, má to být ve vlhku. Rozumíte, jako já to v hlavě neudržím. Já bych měl zahrádku samou cedulku. Jo, je to tak. Takže jak se uzemíte? Já jsem v nějakém videu říkal, že asi jsme to uzemění už taky někde měli. Já jsem říkal, jak se uzemníme. Já jsem se nakonec uzemnil masem. Já jsem po několika letech teď začal jíst maso. Byl to teda proces. Nemyslím si, že u toho zůstanu teda, ale jako byl to proces. Ale taky je to způsob uzemění. Jo, jakože člověk jde vlastně víc do masa, když to tak řeknu. Jde víc jako do masa a kostí, jde víc jako do té své podstaty zvířecí, řekněme, té zemské. Kde hyeny trhají žaludky gazelám a tak. No jo, tak. Já doma nemám televizi. A když jedu k mamince na návštěvu, tak vždycky
pozorně jakoby koukám, co zrovna v té televizi běží. A teď tam byla právě nějaká bitka mezi Hyenou a Gazelou a říkám si, takhle rychle ztratit kila, to bych chtěl taky. No ne. No nebo vzpomeňte na čelisti. Tam to šlo velmi rychle. Tak, uzemnice. No, tak mě chodí uzemnice uzemňujícím humorem. Ale... Na to člověk musí mít náladu. Já jsem ani netušil, že se s váma budu tady takhle bavit. No tak to vidíte. Takže uzemnice, já myslím, že to je zcela jako jasný poselství. A tentokrát to udělám netradičně, mi chodí. A že sama zůstanu takhle tváří v tvář u každého znamení a vytáhnu vám to šamanské zvíře. Tak pojďme na to. Jezdíval jsem vesničkou, která se jmenovala Blíže vedli. Zdravím blížence. To bylo někde u České Lípy. Přesně, už taky si to nevybavu, ale vím, že jsem přes ní jezdíval. Tak, teď tady paradoxně míchám balíček karet. Tady celý dobu jsem nezamíchal, bral jsem karty z vrchu. Tak asi blíženci, asi vás mám trošku zamíchat. asi máte mít kartu odinut a co vám vyšlo? Medicinánka, ty vado. Víte co, já jsem vytáhnul už medicimana a říkal jsem, ty ještě tady máme medicimanku. Dneska se dějou věci, co mi bleskne hlavou se děje, stejně jako u ostatních znamení, omlouvám se za své špinavé ruce, ale maluju balakrylem. Medicinmanka. To je zajímavý, v čem se asi liší od medicinmana. Jednak tím, že má jiný číslo, tak jaký má číslo? 151. Strana 151, takže popadněte knihu, která je nejblíž vám. Strana 151 a rozšíří se vám věždba. Tak, babička medicinmanka. Apačové, dár, šalvěj a cedr. Šalvěj a cedr používají naši lidé k očistě před ceremoniemi. A tady se zastavím hned. No to zvláštní, jsem začal pracovat na kartářský lince, věštecký, a volala mi jedna klientka. A nehledě na to, co se ptala, pořád mi dokolo chodilo, nebo mi chodili vůně. Že se dnes tak často nestává, jo, že mi chodili dokola vůně. A pak jsem říkal, tak ještě tady vytáhnu kartu pro vás, a vytáhnu jsem a padnula šalvěj z balíčku truchlení. Říkám, no vidíte, tak vám tady vypadla ještě šalvě a ta paní to vůbec nechtěla slyšet. A pak jsem vytáhnul ještě jednu a vypadl eterický olej. Zase vůně. A říkám, a paní, nezajímá mě, že já něco jím. Říkám. Vlastně jsem já to neměl co říct. Tak jenom, že tady šalvě a cedr, bych tomu teď dal větší důležitost, jo? Takže, šalvy a cedr používají naši lidé k očistě před ceremoniemi a během ceremonií a stejně tak pro léčení. Pokud tento věneček ze šalvy a cedru visel nad dveřmi nebo oknem, chránil a čistil atmosféru domova. Asi něco pověsím na dveře. Na želvím ostrově můžeme najít četné druhy šalvěje a mnoho druhů cedru, které se suší a potom zavěšují jako voné kadidlo. Každý typ rostliny má jinou vůni, takže přinese i trochu jinou energii.
Lék, cedru a šalvěje, nový vítr přivěje, každý něco nabídne mi na naší staré matce zemi. Taková básnička tady. Silná, ale laskavá žena přichází na tvé vzývání. Má ostrý nos a široké tváře. Na sobě má sukni s volány a horní část oděvu má z buvolí kůže. Pošitou množstvím korálků, voní bylinkami. Tohle mě překvapilo, jak maminka mi říká, že smrdíš naftalínem. Já jsem měl naftalínovou kuličku v kabátě. Říkám, tam má ale nos. A pak mi vyprávěla, jak když byla malá, tak jezdila na pohřby s rodičima a vždycky všichni vytáhli na ty pohřby ty kabáty, které byly v tom naftalínu naložený kvůli těm molům. Tak od té doby na to má strašně jako citlivý nos. Já jsem měl doma mouční moly a já musím se jí zbavit. A já prostě jsem v krámě popad i jako moly, ty kuličky na moly prádelní. A jako kdybych měl tolik prádla, nemám. Já mám prostě tam vysí pár triček. A hodil jsem tu kuličku do toho kabátu. A já to vůbec necítím. A moje máma, ty smrdíš naftalínem. No to mi teď připomněla, protože ta babička voní bylinkami a říkám si, kdy jste koho cítili vonit bylinkama? Koho? Vzpomeňte si. Já si teď jako vybavu z dětství akorát, že mě rodiče vzali k léčitelu Váňovi. A fakt jsem byl malý. Jsem ještě ani nechodil do školy. A tyjo, a tam jsem cítil těch bylin, co tam měl, v těch pytlích velkých. Když mě léčil tím egyptským křížem, tak to bylo kizáže, tak toho mám spojený jako s vůněma bylin. A koho jinýho? Kdo jiný vám jako... No asi to je důležitý si vzpomenout. A jemně prohlíží nemocného muže, ten má bolesti žaludku a trpí nočními úmorami. Provede očistu sebe a potom i pacienta očistným kouřem. Používá k tomu směs šalvěje a cedru. Do vařící vody vhodí trochu sušených bylin. Po několika minutách muž vypije vývar a zjevně vypadá lépe. Nyní se ho medicín manka ptá na sny a říká, že jeho sny jí prozradí víc o jeho citovém stavu, kde se nachází příčina jeho zdravotních problémů. Její hluboké oči nahlédnou do tvých. Nyní, můj příteli, si viděl ukázku mojí práce. Možná tě přitahuje léčitelství ducha, mysli a těla, i když veškeré léčení pochází zevnitř a my mu pouze asistujeme. Existují dva druhy medicine manů. Ti, kteří obdrží svůj výcvik od druhých. Jedná se o používání bylin a další metody léčitelství a ti, kteří jej obdrží jako přímou vizi, jako vnitřní vědomosti. Milý studente, žádám tě, abys obnovil svoje spojení s matkou zemí. Přináší mateřský šamanský lék. Naslouchej svému vlastnímu tělu, když volá o pomoc. Pokud jsi sama matkou, možná potřebují pomoc tvoje děti. Ženy, snažte se ctít svoje měsíční cykly a znovu se s nimi spojit tyto čas nejhlubší tvořivosti a vizí. Muži, zkoumejte svůj vztah k ženám a snažte se zjistit a přijmout tu část sebe sama, která souvisí s výživou a cítěním. A výzva pro nadcházející měsíc. Hleď si více svého zdraví, starej se o své tělo, protože je to dům tvého ducha. A co tvoje mysl? Nezaujímáš nezdravé negativní postoje?
pokud si léčitelem dovol léčivé energii, aby protékala tebou. Možná taky nastane čas, abys hledal léčitele pro sebe. Snad nějakého medicine mana. A když se vrátím k tomu, proč medicine manka a medicine man, medicine man to v sadě léčí pomocí bubnu. Teď jsem tady měl bubnová, jsem s ním, možná byste si mohli proskákat videa a taky si poslechnout bubínek. Ovšem, u koho to bylo, to už si nepamatuju. Nebylo to před vámi, bylo to po vás, spíš točím v opačném pořadí. No tak takhle. Říkáte, že bych měl zapálit trošku šalvě, ne? Mám tady šalvě. Mám tady zapík. Tak, mám tady takhle udělátko, do něj dám šalvě. A trošičku vám pošlu nějakého léčení. Tak, ať se očistí váš duch. Ať se očistí váš duch. A já se budu těšit příště.